Ahoj, vítám vás u trošku jiného videa, než jste zvyklí. To, co tady přede mnou vidíte, je 5 mobilních telefonů od Apple. Je to od 7 po 10S Max. To, proč jsme tady, ten důvod je, když jste se dívali na naší recenzi na iPhone 10S, tak jste se nás ptali v komentářích nebo poslali jste nám odkaz na video Unbox Therapy, který mu zase poslali odkaz na diskuze od Apple, na takovýto fórum, kde se uvádělo to, že telefony 10S mají nějakou konstrukční vadu nebo problém z výroby, co se týká nabíjení. Ten problém je poměrně specifický, když se tady podívám na to, kde je tady, co je tady napsanýho, tak nějaký Xmast if SX píše, že má nový telefon a zjistil, že má problém, že v momentě, kdy do vypnutého telefonu, který je ve sleep režimu, zapojí nabíječku, že telefon se nenabíjí a je potřeba ho probudit. My jsme se rozhodli na to mrknout a důležitý, co je, co informace na začátku, už Apple není, nemáte ten problém poprvý nebo podobný problém, už známe tady aféru Bandgate, kde nebyly úplně ideální výrobní mechanismy zvolený, byl pravděpodobně zvolený příliš tenkej kov, ale teď tady máme aféru, jestli tomu bude říkat ChargeGate, nechám to už samozřejmě na vás. My jsme testovali jak 10S, tak 10S Max, tyhle ty telefony tady máme zhruba 10 dní od té doby, jak byla světová premiéra. Zatím jsme tenhle ten problém z naší strany, se nám ho vůbec nepodařilo odhalit, protože ten problém je poměrně specifický, protože vyžaduje, abyste ten telefon zapojili na nabíječku, když je telefon vypnutý. Většinou samozřejmě, když dáváte telefon na nabíječku, aspoň já to tak dělám, že telefon vezmu do ruky, připojím kabel, potom ho odložím na stolek, nikdy se mi nestává, nebo prakticky asi nikdy se mi nestalo, že bych telefon nechal ležet na stole, snažil se s ním nehybnout a pouze tam připojil kabel. Takže jdeme se na to podívat, máme tady samozřejmě originální nabíječku od Apple z 10S Max, my jsme to zkoušeli i s jinýma, s neoriginálníma nabíječkami i s kabelama. Ten problém se nepodaří replikovat vždycky, takže já jsem na to schválně zvědavej. Můžeme teď tady vypnout všechny mobilní telefony, které tady vidíte, a začneme u prvního telefonu, což je iPhone 7. Ten telefon si teď beru, schválně mám ho vypnutý, připojuju kabel a vidíte, že telefon začne nabíjet. Tak, když si půjdu na další kabel, teda další telefon, tak teď tady aktuálně mám 10, 10, 10, připojím kabel a vidíte, že telefon začal nabíjet. Další desítka iPhone, zase připojuju a vidíte, začal nabíjet prakticky okamžitě. Teď se jdeme podívat na 10S, na tu menší variantu. Telefon je zase vypnutý, beru si ho, připojuju kabel a telefon právě nabíjí. Vezmu 10S Max, zase telefon připojuju a telefon začal dobíjet. Vidíte, že ten problém se nepodaří zreplikovat absolutně vždycky. Chce to zhruba ten telefon mít nějakých 10-15 vteřin, jsem koukal, vypnutý. Takže já schválně zkusím, jestli se mi to znova podaří tady u 10S. Nepodařilo se mi to, zkusím to schválně u 10S Maxu znova. Tak, a teď vidíte, že ten problém nastal, telefon v tuhle chvíli nenabíjí a v momentě, kdy na něj klepnu nebo ho probudím pouhým zvednutím, tak teprve ten telefon začne dobíjet. Takže jak už jsem říkal, není to vždycky, ten problém se podaří replikovat tak jako jeden z 10 případů. No ale nicméně Apple zatím na tohle na svých fórech nereagoval. No a co je problémem a jestli to bude vyřešeno, to se těžko zatím můžeme dohadovat, protože ten problém je poměrně novej. Za mě aspoň osobně to vypadá, že problém spíš bude v nějakém softwarovém nastavení, který by se dalo samozřejmě odstranit v další aktualizaci, tak jak už to bývá
porodní závady samozřejmě se nevyhýbají žádnému z výrobců, to je konec konců fakt. Ale nicméně ten problém pravděpodobně bude takovej, že uvede se čip, který řídí nabíjení, se pravděpodobně uvede do režimu spánku, který by samozřejmě ten kabel měl probudit. Aspoň také, co jsem se díval, to nabíjení začne v momentě, kdy jakým způsobem ten telefon vezmete do ruky, dotknete se displeje, anebo samozřejmě, když vám přijde jakákoliv notifikace, protože v dnešní době vlastně telefony jsou napojený na síti, ty notifikace neustále chodí, takže de facto vy si asi ani nejste schopný toho problému, který nastane, ani to nezareaguje, nezjistíte, protože jestli telefon dáte třeba večer na nabíječku, mezi tím se do rána zbudíte, máte tam nějakou notifikaci, tak pravděpodobně, pokud se vám stalo, že jste ten telefon náhodou zapli na nabíječku z toho stavu, kdy ten telefon měl zhaslej displej, vy jste to zapli takhle přesně, teď jak jsem to znova zreplikoval, nic se nestalo, tak jakákoliv notifikace, která na ten telefon dorazí, tak to nabíjení zapne přesně tak, jak teď vidíte. Takže to, jestli to bude vyřešeno, my schválně tohle to budeme sledovat. Vy nezapomeňte se podívat ve čtvrtek na náš stream. My se tam o tomhle problému budeme bavit a třeba po nějakých těch 3-4 dnech už zase budeme něco vědět. Takže díky, že jste se dívali na tohle video, na takový trošku test iPhoneu. Určitě zkuste nám schválně dolů do komentářů napsat, co vy si o tomhle myslíte. Samozřejmě otázka je, byl představen telefon, začíná se prodávat za 30 000 korun a je fakt, že tohle by se stávat rozhodně nemělo už vzhledem k tomu, že Apple je vlastně nejhodnotnější společnost na světě a měla by tím pádem dávat nejvíce peněz do vývoje a testování. Takže jak už jsem jednou říkal, zkuste nám napsat dolů pod video, co vy si o tomhle myslíte, no a já se s vámi budu těšit příště u dalšího videa anebo na streamu. Čau.